Na ulici U Traplů v Havlíčkově Brodě platí uzavírka tunelu. Řidiči si tak zajedou. Důvodem dopravního omezení je oprava plynovodu. Jedná se o spojovací komunikaci mezi Havířskou ulicí a Mírovou. Místní část U Traplů vlastně je důležitá komunikace, byť je velmi úzká, prochází pod několika železničními tratěmi. V tomto případě se nejedná o investici města. Tato oprava těchto sítí nešla dělat jinak než za úplné uzavírky průjezdu tímto tunelem pod železničními tratěmi. Takže není to investice města, víme, že by neměla trvat dlouho, v průběhu prázdninových měsíců bude dokončena, aby tato významná zkratka, která je důležitá pro rezidenty i podnikatele tady se nějakým způsobem rekrutující, aby byla co nejdříve vlastně funkční. Rekonstrukce je ve správě vodovodů a kanalizací Havlíčkova Brodu. Práce probíhají od konce května. Tak na komunikaci U Traplů se jedná o uzavírku podjezdu pod železniční tratí, to znamená tunelu, který tam je. Je to úplná uzavírka, provádí se tam oprava vodovodu, který tam vede. Objízdná trasa je vedena ulicí Mírová a prakticky je to uzavírka lokálního významu, protože ta komunikace nemá význam nějaké velké dopravy. Dopravní omezení v lokalitě by mělo skončit v polovině července letošního roku.